jsem Carlos a jen taková malinká poznámka, jak říkal Lukáš, tak já budu natáčet v úterý, ve čtvrtek, v sobotu a v neděli tam budeme jako 2 videa, anebo budeme společně v jednom. Takže, a můžeme se na to pustit. A je to 25 faktů o mně. První. Moje jméno je Karolína, ale to se asi mohli všimnout z Carlos. Je mi 12. Moc věcí nejím, bydlím ve Středočeském kraji, mám sestru, mám hodně kamarádů, jsem bordelář, a teda jako velký. Zbožňuju extrémně přírodě, pak taky mám ráda ruštinu a děják. Neráda čtu. Mám kočku, rybičky, 2 potkanky a pak taky takový ještěrky. Zbožňuju špagety a pizzu, to asi každý. Bojím se tmy a tak jako velkých pavouků, jak jsou prostě ty velký chlupatý pavouci. Zbožňuju Disney Channel, to možná někdo pozná. Dívám se na, teda spíš moje oblíbený seriály jsou Ulice Hrdinace. Lidi, kteří mě znají, si myslí, že jsem magor, takže jsem magor. Moje oblíbená barva je fialová a světle zelená. Moje oblíbenější zvíře je liška. Moje oblíbené písničky jsou Get Lucky, Butter in Stereo, I See Fair, tak nějak se to čte. Nesnáším Justina Biebera. No tak. Polovina mě má ráda. Málo nosím šaty a sukně. Výjimka. Mám rovnáka. Měřím 147 cm. Jsem magor, ale ve škole se tak nechovám. A to bylo ode mě 25 faktů. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Odebírejte, lajkujte a čau.